v Itálii. A co jsme tady objevili, Zuzanko, v krámě? Druhou sérii Hair do Rebels. Druhou sérii Hair do Rebels. A tu jsme u nás ještě vůbec neviděli. Ne. No takže Zuzanka by vám chtěla ukázat, co je vevnitř. A Zuzi, co jsi si před chvilkou ještě koupila, co máš na krku, ukáž? Žraločí zub doopravdy. Žraločí zub, protože my jsme dneska byli v akváriu velkým, v mořském světě. Jo. A tam byli žraloci a my jsme viděli... A tam jsme najednou objevili zub. Tam jsme... tam jsme viděli, jak krmí žraloky, takže Zuzanka si koupila prostě tenhle žraločí zub. No, nechci. Teď jsme ještě před chvilkou koupili Marušce tenhle náramek jednorožcový, Zuzanka. Tak vybrala ta překvapení, já jsem zvědavá, co tam bude. Zuzanka si koupila i tady tu kšoutovku, tady co má na sobě, jednorožcovou. Prostě tady nakupujeme o 106, víc, Zuzi? Jo, no. Dokud nám nezbyde žádný euro. Pak až pojedeme domů. Tak už budeme chudí, ale. Takže jdeme na to, Zuzi. Co tam euro! Bude? Já jsem taky teda zvědavá, která tam bude, když je to jiná série. Co tam je za, ukaž, co tam je za pokojíček? Pokojíček je takový městečko. No výborně, je tam i slunečník plážovej. Takže tady je návod. Je návod, jdeme na první. Co potom je vlastně slouží jako tady skrým zálkovej? Krásně fouká u moře, tam zrovna jenom nějaké řebínek. Řebínek fialovej. Tak jsou tady klidně pomož. Tady jsou samolepky dvě. Tady jsou teda samolepky, je to srdíčko a hvězdička. No, takže jedničku máme rozbalenou. Tak to tam když tak vrať, ať nám to neulítne, Zuzanko, ten šuplíček. A jdeme na druhý pytlíček. Co to je šuplíček? To botičky. Tady ty, ty jsou krásné. Jsou krásné. Mušličkový. Mušličkový, takže my jsme u moře a máme opravdu nějakou asi mořskou, Zuzanko. Určitě. To jsem zvědavá teda. Podívej se, co tam je. Co to může být tohle? To je nějaký selfiečko? Je to taky samolepka, myslíš, jo? A jdeme na třetí pytlíček. Tady bude možná accessory. Tady bude nějaký accessory, teda, ale ta Hair do Rebels na tom je pěkná. Hele! Co tam je? Zmrzlinková kabelka. Ježiš, no tak to je hala hezká. Zuzanko, my budeme tak mít fakt nějakou normálně Hair do Rebels na dovolený. My budeme mít nějakou Hair do Rebels na dovolený. A tady je tohle Hair do Rebels, která je tady. Nebude, no a nebudeme mít tady tu tam. Možná jo. Je to možný, veď. Ale tak ta by byla pěkná, ne? Ta je taková duhová. Jo. Mě. Já jsem si ji i přála na tady začátku. Tady tu duhovou. Jo, tady tu. Ale já si myslím, že to bude nějaká na dovolený. A to se nám teda hodí. Hair do Rebels na dovolený. Tak ukáž, co tam bude. Myslím, že tam bude tadle. No je pravda, že tam má nějakou... Nebude mít jiný vlasy, protože ono to, tady jsou úplně stejné vlasy. To je skřipeček do těch vlasů. Ne, tak tady ta má mušličkovou kabelku na tom obrázku, Zuzanko. Tak to nebude. No. Je to je hezky, ukáž. Ale víš, že to je byla nějaká zmrzlinková asi? Asi jo. Tak takovýhle příčesek do vlasů. Tak hele, možná tady to je takhle zmrzlinkový. A tři, dva, jedna. Je. Oh! Je. Tak to je nádherná. Je taková růžová, jako tyrkysová. Z té dvojky. Jo. No takže z druhé série takováhle Hair do Rebels má teda úplně úžasný vlasy. Ona mi trošičku připadá... A ona má takový plavky. Jak se jmenuje? Ukáž. Didi. Didi. Je to Didi. Je to Didi. Ten baráček má jakoby nějakou ulici prostě a já si myslím, že tam má tu ulici, protože tam je nějaký určitě candy shop, Zuzanko, nějaký obchod s cukrovinkama, co ona asi má ráda. Jo. No takže my zatím budeme končit. Já jsem Didi. Zdravíme vás všechny. Mějte hele, ona krásně. Je skoro stejně opálená jako já, podívejte. A hodí se ti k té šiltovce, Zuzi, úplně.
No ty máš vlastně candies i na čepici, Zuzanko. No, to jo. Takže tati byla sezdaná. Ale mám tam i nanuky se zmrzlinkama. Máš tam nanuky zmrzlinky. Počkej, zmrzlinky. No, teď má kabelku ještě. Tak to má asi ráda zmrzlinky, protože má zmrzlinky i na botička. Takže užívejte si prázdniny, my se taky budeme užívat. Jo. Mějte se krásně. Ahoj. S náma šla i na večeři. Narda šla i na večeři. A já si tady i takhle omalovávám. A maminka pije víno. Ale my jsme vám chtěli ukázat, jak když to jdete na večeři, tak dostanete takhle jako menu dětský. Ale v který Itálii. Si můžete... No ne, je to italsky, je to i německy, je to anglicky. A v tom jsou takovýhle krásné omalovánky. Dostanete to už jsem vymalovala. Dostanete k tomu voskovky a než vám přinese jídlo, tak si můžete vymalovávat, což je hezký. Takže Zuzanka si vymalovává omalovánky, než dostane jídlo. A takhle to vypadá v té pohádce. A Herr do Rebels čeká taky na jídlo. A Herr do Rebels i čeká, než jí Zuzanka oblíkne z té pláže, protože má ještě plavky. Ahoj, tady je Zuzutý. A dneska jdeme želvičky. Tady máme, a Zuzanko po drobečkách, jo? Ty jo. To jim chutná, viď? Jo. Jo, hala, hala. Jo, našla ven. Pojď sem. Tak, okej, tady tam. Hele, jak plavou další, Zuzi. To bude tady přeželvováno. Hustý, hala. Hele, jak se o to berou. Hele, jedna si to odnesla. Jo, ona jak jí šlápla na hlavu. Jo, hele, hele. Ok, hele, teďka padou. Hele, těch je tady teďka. Tohle je moc velký. Hele, ta si to ukradla. já jsem jí dal z ruky. To je velký kus, Danko, to je fakt velký. Taky ona si to utrhne. Jo, ty jo, taky tak to pořád držela s tom. Je. Ona ti to čorla, víš? Jsi mi to čorla. Hele, jak se o to perou. Jú, ty se perou. Jo, takhle. To se odplavou. Ne, no, tak to nevadí. Jo. Ten mě trošku ďobla.